Pane Jákle, paní Jáklová, po dlouhých 11 letech, 4 roky od natáčení premiéra Jana Žižky, jak jste se těšili? No, samozřejmě, já už se těším několik let, takže kvůli té pandemii se to pořád odkládalo, no takže máme konečně radost, že to uvidějí i všichni ostatní, no tak. Je film podle vašich představ? Já myslím, že jo, že je tam všechno, co má být, jak bitvy, tak láska, tak prostě všechno, co by ten film asi měl mít. Zahrála si i Romana, vaše snacha, zahráli jste si taky ve filmu? Já ne, já jsem poděkovala, ne, já ne, tam těch ženských rolí navíc nebylo moc. Nabídku jste dostala od syna? No ani ne, on mě zná, on ví, že já nejsem ten člověk, který má tohle zrovna v lásce. A vy jste si zahrál? Mě donutil, abych se tam objevil, tak mě pak nabídnul roli rybáře pod Karlovým mostem, tak to jediný jsem mu přijal, no a když mě pak viděl ve střižně, tak mě vystřih, takže výborný, no, takhle. Takže doma bude hádka? Doma bude hádka kvůli tomu, nebo ne? Ne, teď já, to je spíš jenom z legrace, tak abych tam byl jako původně, no. Film stál 450 milionů korun. Neprotočili se vám kvůli tomu panenky, nebo jak jste se tvářili, že vlastně jako točí nejdražší film v historii české kinematografie? Ono, vzhledem k tomu tématu, historický film a tak dále, a když měl Petr představu, aby to se ukázalo celému světu, že Čech nějaký byl taky hrdina a tak dále, a ukázal ty krásy naší republiky, no tak to se musí točit v angličtině a to prostě ty prachy něco už potom lítají. Něco to stojí, hlavně herci taky, no. Že jo, zahraniční, takže je jasný, že ten film je dražší. Jste se nebáli, jako byste se zadlužil, protože nejeden producent se takhle jako vylámal zuby? No, Jirka Pomeje a další, ne, tak naštěstí Petr všechno dělá s rozumem a tady jako jsme v nebezpečí nebyli, takhle. Vy jste si to myslíme my, že jsme nebyli. A Petr nám samozřejmě neřekl úplně všechno, všechny ty problémy, který s tím filmem měl, že jo, takže nechal si něco určitě pro sebe. A vy jste spolupracovali na scénáři, jestli se nepletu, Petrovi jste hodně pomáhal. Jaká byla vaše úloha? No tak já jsem jako autor námětu, takže jsem samozřejmě s ním spolupracoval pořád, no, tak jako my jsme zvyklí spolu dělat, jak po té stránce, co se týká scénáře, tak hlavně jako producent, no, protože já jsem tuhle společnost vlastně založil už před mnoha lety a natočili jsme 6 celovečerních filmů a tohle je vlastně pokračování toho. Budete mít honorář jako Ben Foster nebo Michael Caine? Tak to teda neočekávám. Nepřidal otci třeba jednu, dvě nuly. Ne.